Takže ahoj, tohle je pokračování balíčku. Musela jsem to vypnout, protože natáčím přes Viva video, ale to nevadí. Takže teda jdu na jedničku. A je to teda dvojka. A je tam ten sakra Rasta milankej. Mimáň. Tak děkuji ti za výmoně. Mimáň. Mám nakovaný nechty, ale už oškrabaný. Tady nemám. Už jsem to zeškrabala úplně. Takže výmoně dáme na hrad. Kapesník. Jdeme pryč. Dvojka je toto. Dvojka. Taky děkuji za gumku. Za gumíčku. Gumíčka. To je strašně děkuji. Já mám strašně málo gumíček. No, ne jako málo, ale nemám třeba žádnou modrou skoro. To je tenhle nádherný Filiponík. Bělý. Hodný paníček. To je cool, děkuji. Takže tak děkuju. A kdo je, co mám stejného pečováky z LP Svrčou, ale ten, co mám LP Svrč, tak je můj. Já jsem ho vyměnila. Trojku máme toto. Tak. 3. Co má? Takže Paškunka a Žužová. A v jejich oblíbených barvách. Takže děkuju. Dáme na Filiponíka. A úplně poslední 2 věci. Takže tak. Au. Něco, tak se omlouvám, že tady budu hluk, ale padá mi pečopák. Moc děkuju. Takže tak. A děkuju vám. A už jsem ujetá. A tady tohle je ta 4. A je to Pedro. Pedro se zežere. Mňam. Tak já to otevřu a ukážu vám teď zavačku. A už se mi to trhala. Kikince se to trhala. A tam mám kytičku. Vidíte to? Ona je to kytička. Ona je to kytička. A s ksichtem. Takže děkuji a šikačku mám špinavou papíru. No tak to nechám. Takže děkuji za kytičku na Pedra. A Pedra vyhodíme. No Pedra nevím, teď tohle zežeru. Takže tak, no a musím z toho oddělat ty papíry. Blbý papíry. Králíko zamakený. No, to asi neslyšíte vy, ale slyšíte to králíko zmakený. A poslední. Já vám napínám, že? Takže poslední bude teda tenhle malý bonus. A to teda takovýhle papír. Tam je to prosvítá. Tak. Ježišinky. Kočička. Králíček. A právě poslyšáte. A to je ten ksichtík. Takže strašně děkuju. Dáme na bok. Teď je tam tenhle obrázek. A stojí, ono to stojí. To je umělecké dílo. Takže dáme na bok. Telefon, za to strašně děkuji. A notebook. Takže strašně děkuji. Ale musím končit. Takže tak. Asi hodná. Víš, kdo asi hodná? No, nevím. Budu říkat. Strašně děkuji. Děkuji za balíček. A točím si za to. MV. Muzické video. Takže strašně tak moc děkuji. Ahoj.